Dělej, to šudí mamka. Hele, to je tak tvrdý. Je to tady zase. Jo, jeď doleva, tam nejezdí. Okay. Od tebe doleva. Ale nebál jsem se. Vůbec? Ty vole, nasráno jsem měl. Tak ještě pozdrav mamku rychle. Čau mami, zítra dám větší výšku. Tohle bylo fakt zkouška jenom. No, ahoj. Zdravý, živej.